4.30. Opatrně. Pravá 5, zúží 50. Levá 1, hodně otáhne. Levá 3, 150. Levá 2, dlouhá 30. Dlouhá. Drž se na levu 30.
150. Levá 2, hodně otáhne. Levá 7, 30. Levá 7, 30. Pravá 1, levá 7, 30. Levá 2, hodně otáhne. Levá 7, 30. Pravá 1, levá 3, drž se na pravo. 50. Opatrně. Stop. Levá 6, pravá 5. Skok. Levá 3, 30.